Farmačkomorní HP 15. Já se vrátím k tomu, co jsem říkal v přerušené technické, a protože nemám dobré zkušenosti zde s přerušováním mých výroků, tak já to radši zopakuju ještě jednou a důrazně varuji před stanovisky a zejména před tiskovými zprávami TOP STAN Praha 11. Obsahují nepravdy, dehonestují osoby s odlišným politickým názorem a směřují do bulvárních médií. To je moje osobní zkušenost. Přesně vím, o čem mluvím, jednu takovou tiskovku o mě sepsali a poslali přímo do Blesku. A teď se trošku sklidníme a zaspomínáme si, jak v září 2014 začalo financování Lidové arény. Pane Zíko, prosím vás, hraměte do klávesy. Pane magistře Fischere, to, co tady zaznívalo, to mělo z části Labopatu, ty záruky zase znova, aby, to je důležité samozřejmě, to souhlasím, aby prostě bylo jasně 100% posikrováno, nebo zajištěno, že ani městská část, ani škola nedojdou žádné hodně. Vážený pane starosto, vážený pane zastupiteli, odpovím tak, že smlouva o zřízení práva stavby je nově upravený právní instrument a institut v novém občanském zákoníku, který po jejím podepsání zřídí nemovitost, která se zapisuje jako právo stavby do katastru nemovitostí, včetně celé smlouvy se katastru nemovitostí předkládá a stává se závazným dokumentem pro obě strany, vynutitelným podle právních předpisů České republiky, včetně všech podmínek. Takže proto zvolená společnost AR Delta je jedna ze společností našeho portfolia. Je to skutečně společnost speciálně určena pro tento projekt. Takže toliko asi tomu prvnímu dotazu, proč AR Delta, kdo je Bohemia Finance a kdo za ní stojí. V této věci bych s dovolením doplnil ještě jednu věc. Bohemia Finance je poradenský holding, který spolupracuje s celou řadou subjektů, protože poskytujeme poměrně komplexní škálu ekonomického a investičního poradenství. A právě řadou klientů našeho holdingu jsou hráči ledního hokeje skutečně světového i mezinárodního, teda mezisvětového významu. Jsou tam hokejoví trenéři a tak dále. A právě toto je vlastně to odborné portfolio těch lidí, kteří stojí za tímto projektem a do budoucna je předpokládané, že se stanou i spoluvlastníky tohoto projektu. Takže toto je, řekněme to, portfolio těch spoluinvestorů a k tomu samozřejmě vzhledem k rozsahu toho projektu bude muset přistoupit banka. Chtěli bychom začít stavět na přelomu března dubna a rádi bychom areál dokončili k 31.12. tohoto roku za předpokladu, že všechno bude dobře. Čili držte nám palce, ať ty 4 roky práce, které jsme do toho zatím vložili, ať jsou dovršeny a korunovány úspěšným dílem v roce 2018. Na druhou stranu je potřeba říct, že Praha 11, kromě, což nechci zlehčovat, ale kromě smlouvy o výstavbě, do toho projektu už nic víc neinvestuje. Tudíž samozřejmě tento projekt musí být prostě postaven komerčně, musí být postaven s rozumnou návratností a musí být samozřejmě postaven i tak, aby byl financovatelný bankami, což v současné době vlastně je dvěma bankami, významnými českými bankami před odsouhlaseno, že jsou ochotni tento projekt v tomto formátu financovat. Já vám děkuji za minutku. Srovnejte si pohádku z klipu s realitou dneška. Kolik otazníků kolem toho tady je. Jak někteří politici celou národní stran dělají, že to nevidí, tlačí to. Neptám se, jaké mají k tomu důvody. Chraň Bůh, to by byly fabule, říká pan starosta. Ale srovnejte si ten klip s tím Titanikem, jaký je teď ten projekt. Já se znovu ptám v poslední půl minutě, kterých 5 radních pro tento projekt zvedlo na vaší radě ty ruce? Víme, kdo ne. Já vás vyzývám, sdělte, kteří z vás to byli. Jména. Ať to lidé vědí, ať to my víme. Toho tajení bylo dost, aby nebyly nějaké fabule z mé strany. Děkuji.
Tak, já můžu poprosit Petře Jiravo, že mě vyvoláš na technickou a já si pak vezmu řízení zpátky. Předám ti řízení, ty mě vyvoláš na technickou a budu to řídit dál. Můžu poprosit, předávám řízení Petrovi Jiravovi, aby mě vyvolal na technickou. Děkuji, tak vyvolávám kolegu Lepše na technickou. Tak tím jsme učinili jednacímu řádu zadost. Já se tím nebudu nějak tajit, ano, já jsem jeden z těch, kteří proto hlasovali. A hlasovali jsme právě proto, protože jsme si přečetli tu zprávu kanceláře AK Holý a domnívali jsme se, že to je naše povinnost, mimo jiné i z pohledu zájmu našeho osobního, abychom nechodili na některé instituce, kam chodit nechceme, typu policie a soudy. Takže ano, já se s tím nějak netajím, že můj výklad založený na právní radě mě vedl jako jednoho z těch pěti k tomu, abych pro to hlasoval. Tak, Petře Jiravo, končím svoji technickou. Další, to je všechno. Dobře, pane. Děkuju, já to přebírám od pana kolegy Jiravy. Mám tady dvě technické, tři, pardon, už skočila třetí. Takže první byl pořadí pan kolega Mlejnský. Máš slovo. Kdo, já? Jo, ano, děkuji, já jsem tady, pan Vašič mě tady pořád otravuje, já vůbec neslyším. Já jsem se chtěl fakticky zeptat, protože tady v průběhu té diskuze, která tady opravdu je hodně dlouhá a mnohahodinová, tak abych to nepoplet, tak tady zaznělo několik návrhů na usnesení. A až ta diskuze skončí, věřím, že jednou skončí, tak budeme hlasovat ta usnesení, která budou navržena. Tak se chci jenom zeptat, jestli dojde k tomu, že potom povedeme diskuzi k návrhu textu usnesení. Což bychom měli, teda si myslím, ale ptám se. Já se domnívám, že takto zní jednací řád, ale pokud se mýlím, tak někdo opravte. Pardon, ježišmarja, teď jsem se zamyslel, omlouvám se. Další v pořadí, další technickou je pan Dohnal. Tak děkuji, já také deklaruji, že jsem jeden z těch, který pro ten materiál hlasoval na základě posudku, který rada obdržela, a to usnesení je ad 1, bere obsah posudku na vědomí, ad 2, souhlasí s předloženým stanoviskem nebo tím dokumentem a schvaluje a ukládá starostovi podepsat. Takže ten materiál je veřejný a usnesení rady najdete na webových stránkách. Děkuji. Já děkuji panu starostovi a další v pořadí s technickou je pan kolega Farmačka. Farmačka Martin konstatuje, že z vás to lze jako z chlupaté deky. To jsou dva, další tři, prosím, děkuji.